Aí, já sobre o vídeo, dominic, všechno prostě je fuč, všechny savey, všechno je peč, a co mám asi taky dělat, co? Z těch saveů, všeho toho, co mám dělat, má teďka nový svět otevřený. Takže teď pojedeme na tento světě a to mě se dá pochnout, tohle kouknu. Všechno je špatný, ne. Pojď to dělat tančo, jak se znamenáš, že tančo už chce, aby ty lidi. Ale je to chyba lunchu, to není chyba mnou, to je chyba těch lidí, kteří tam dělají kurevskou špatnou práci, tyjo. Někdo tu senku a potom po kontrolu, ale aby ho vyhodili, tyjo. Jdou tady, no, s lunchu. Už tam špatně pracuje a máš je všechny savey. Na tom Minecraftu, tyjo. Někteří saveví, on zůstanou, ale jak to máte úterý, co? Nijak. Všechno je zvazený, vaše práce, furt všechno. A ty dělá lanče. Já dělá všechno lanče. Jenom takovej nový úvod zase. Takže to musím začínat tady tomu. Tak uvidím, co budeš vydat zatím, čus. Tomorrow is so